si tady zajímavá. Profesor Tomáš Halík na otázku, zda už v dětství chtěl být knězem, odpovídá, že toužil být ledním medvědem. Katolický kněz, religionista, teolog, filozof a profesor sociologie se nakonec stal mezinárodně uznávaným a angažovaným myslitelem. Jeho knihy vycházejí v řadě světových jazyků. Tak, tenhle zaprášené krabici je kousek historie našeho rodu, alespoň ta část, kterou já znám. Chci poznat lépe sebe sama, protože si myslím, že i ve mně, jako v každém člověku, je ten zástup lidí. Každý tam něco přinesl. Možná, že ve svém osudu mám něco dokončit, něco dotrpět, něco napravit z toho, co udělal nebo opomenul udělat někdo z těch, kdo šli přede mnou a jejichž geny v sobě nesu. Mnou prastarý chodský rod Halíků vymírá po meči i po přeslici. Když jsem na sebe bral závazek kněžské služby, myslel jsem tenkrát víc na možná rizika, která na sebe tím působením v ilegalitě beru. Ale v druhém plánu jsem si jistě uvědomoval i tvrdý závazek vzdát se vlastní rodiny a možnosti radovat se z vlastních dětí. Inu, za všecko velké se musí něco obětovat. To ticho seřazené v průvodu. V lednu roku 69. Někdo tvářím vážnost. Tenkrát byla Praha, pražské hospody plné studentů, kteří byli ve stejné situaci. Debatovali jsme nekonečně. Zůstat doma, vrátit se na západ, zůstat na západě. A do tohohle rozhodování tak přišla smrt Jana Palacha. A to jeho smrt mě strašně zasáhl. Vlastně víc než to pražské jaro. Já jsem si uvědomil, teď vlastně do té dějinné situace vstupuje nějaký úplně nový metafyzický rozměr. A plamen nikdy nezapomenu na tu chvíli, byla noc, padal sníh a já jsem šel sám s tou maskou pod zimníkem přes Karlův most a vedl jsem vlastně takový vnitřní dialog s Janem Palachem. Tak jsem si tam dal několik slibů, že se opravdu neskřívím, že se nezaprodám tomu režimu a že budu svůj život také něčemu vyššímu obětovat, že ho zasvětím něčemu vyššímu. A já si myslím, že to byl vlastně první krok k tomu mému rozhodnutí, které později uzrálo, že se stanu knězem a že se stanu knězem v té podzemní pronásledované církvi. A tak možná bych nedovedl lépe říct to, s čím jdu do tohoto projektu, do tohoto filmu. Než to vyjádřil Karel Čapek, autor, s kterým jsem tak bytostně celoživotně spojen. Milovat ti budu blížního svého jako sebe samého. I hrozit ti se budu jako sebe. I odporovat mu budu jako sobě samému. Jeho břímě budu cítit. Jeho bolestí budu sužován. A budu úpět pod bezprávím, které se děje na něm. Čím mu budu blíž, tím najdu víc sebe sama. Budu klást mezi sobci, neboť jsem sobec. A sloužit nemocnému budu, neboť sám jsem nemocný. A budu vším, čím se mohl být. A to, co bylo jen možné, bude skutečnost. Chci poznat lépe sebe sama, protože si myslím, že i ve mně, jako v každém člověku, je ten zástup lidí. Každý tam něco přinesl. Jsme ve Strži, v památníku Karla Čapka, ve Staré Huti u Dobříše.
Můj otec opravdu žil Karlem Čapkem a já jsem byl Čapkem doslova odkojen. Nejenom jeho knížkami, ale on provázel vlastně celý můj život jako určitý vzor. Především jako spisovatel, takže samozřejmě, že jsem také toužil být spisovatelem. Až po roce 89 zase znovu ke mně promluvil ten archetyp Karla Čapka jako angažovaného intelektuála. Miroslav Halík, otec Tomáše Halíka, byl bibliograf, editor a literární historik. Celý život se zabýval prací týkající se Karla Čapka. Spisovatel, novinář, dramatik a překladatel Karel Čapek byl za své dílo celkem 7x nominován na Nobelovu cenu za literaturu. S herečkou Olgou Scheimpflugovou se oženil po dlouholeté známosti v srpnu 1935. Psychicky se stav Karla Čapka po sňatku velmi zlepšil a začalo se mu i víc dařit v tvůrčí práci. Olga ho dokonce inspirovala k napsání několika děl, například dramatu Matka. Můj otec měl dar zvláštní intuice. Několikrát se mu zdálo, že mu Čapek ve snu našeptává jména časopisů, kde najde jeho dosud neznámé články. A toho skutečně vedlo překvapujícím objevům. Tomáš Halík se tu setkává s doktorkou Zorou Dvořákovou, která zde v 60. letech minulého století připravovala s jeho otcem expozici věnovanou životu a dílu Karla Čapka. Vašeho tatínka samozřejmě ty nesnáze strašně rozrušovaly, takže jsme začali pátrat, co nám vlastně soudruzi v této expozici vytýkají. Já si pamatuju, jak byl tatínek naprosto zničený, ano. Když asi těch 36 položek se muselo odstranit. Ano. Samozřejmě tady nesmělo být nic, co by připomnělo Masaryka a tak dále. Ano. Takže se musel velmi tvrdě pracovat na tom, aby vůbec mohl být otevřen. No, když jsem pak při nástupu normalizace byla svého místa zbavena. Ono to nebylo jen kvůli Strži, to bylo ještě i kvůli jiným tedy expozicím. Rozhodla jsem se soudit. A za této situace já jsem měla doporučeno, abych požádala pana doktora Halíka, jestli by při tom soudním řízení vystupoval jako svědek. A já jsem mu to s mnoha omluvami vysvětlovala. Tatínek váš mě přerušil a říká, prosím vás, nic se neomlouvejte, já to považuji za svou mravní povinnost v tomto teda se angažovat. Co budu moc pro vás udělat, tak udělám, ale budu to dělat také i pro Karla Čapka. A ten postoj vašeho otce, to skutečně ve mně zůstalo jako něco velmi silného. Tak tohle jsem opravdu nevěděl, tenhle to ten příběh. To si myslím, že jste nevěděl. Pokud dýši, budu tak říkajíc spinou u úst bojovat proti všemu, co by brutálně hazardovalo s lidskými životy, právy a svobodou. Oni doslova rudě viděli ty názvy. Modlitba za pravdu, modlitba tohoto večera a prohlásili, že vlastně tímto tady podporujeme religiozitu. Tyhle ty dvě modlitby měly také vlastně v mém životě, sehrály velikou roli. Já jsem v roce 72 měl doktorskou promoci a mě krátce předtím řekli, jestli bych já nepronesl tu řeč. Dali mě ten papír, že, kde se děkuje straně a vládě a pracujícímu lidu a tak dále. A teďka jsem si řekl, tohle to nemůžu udělat, tohle to číst nebudu, ať to stojí cokoliv. A pronesl jsem z patra takovou řeč, která byla vlastně meditací na ten univerzitní slib,
který je také slibem, že vždy se budeme snažit o to, aby světlo pravdy svítilo. A v této řeči jsem poděkoval taky všem našim učitelům a řekl jsem výslovně i těm, kteří na naší fakultě už nepůsobí. To byla ta doba těch vyhazovů, kdy musel odejít Jan Patočka, řada těch našich velkých učitelů, Milan Machovec a Kosík a další. A končil jsem tu řeč tím citátem z té modlitby tohoto večera. Pravda je víc než moc, protože je trvalá. Samozřejmě na základě tohodle jsem dostal zákaz působit na jakékoliv vysoké škole. Ten Čapkův citát mě tohleto také stál. Zdráva zbuď no stokrát, řeči stará, hala holen našich chat. Písní jara, stařičké nářečí, papičino, zdraví tě tvé mnítě, bulačino. Domažlice. Tady jsou prastaré kořeny mého rodu, po meči i po přeslici. Tady se ve mně ozývá bulačina, chodské nářečí, který mluvila ještě má babička. Jindřich, přítel mých rodičů, o ní složil píseň, kterou si ještě trochu pamatuji. Ale proč sem vlastně jedu? Mimo jiné bych se rád víc dozvěděl o svém pradědečkovi, Janu Halíkovi. Stařičké nářečí, papičino, zdraví tě tvé mnítě, bulačino. Když mě máť vynula doma v plenky, ty jsi je měnila v hervám tenký, ani ne v hervámí v papučinu, proto tak miluji bulačinu. Teď vcházíme do chodského muzea. Tady je portrét cukráře Halíka. Ano, pradědeček, někdejší revolucionář a teďka už blahobytný měšťan, otec 10 dětí, že? A to je zajímavá tvář. Tohle fotku jsem neznám. Než Halík naučil Domažlice mlsati, stávalo se jeho cukrářství častým dostaveníčkem husarských důstojníků. Ti vysedávali před jeho krámkem pod kvetoucími oleandry, rozestavenými tu v mohutných křenáčích, zaháněli dlouhou chvíli při zmrzlině a vykupovali se z nody potěšením z divoké rvačky dětí, jimž se sílali z prahu krámku štědrý déšť cukrový. To je krásný. Takže byla to jaksi taková novinka, která sem přišla. Navíc Jan Halík byl vlastenec, takže se snažil vnést do společenského života jaksi nového ducha. V cukrárně se četly noviny, to nebývalo zvykem. V cukrárně visely obrázky obrozenců. Jan Halík, pradědeček Tomáše Halíka, byl zapáleným vlastencem. Bojoval na pražských barikádách v revolučním roce 1848. Jan Halík posléze založil v Domažlicích cukrářský závod. Ale to všechno o svém pradědečkovi Tomáš Halík už ví. Mě u něj zajímá jedna věc. Když si vezmete ty barikády v tom roce 1848, tak člověk si tam představí studenta filozofie. Ale že se tam mezi nimi objeví chlapec, který je vlastně vyučený cukrář. To je trošku jiná sorta, ale evidentně si s nimi měl co říct. Tady odsud zpíval ponocný. Chval každýho hospodina, odve devátá hodina, sláva Otci nebeskému i jeho synu milému, taky Duchu svatému. Opatrujte světloheň, ať není žádnému škoden, odpočívejte s Pánem Bohem, zdráva s Maria. No, to jsem maličký chlapec. Vlastně hnedka dole pod námi je vlastně dům, ve kterém v roce 1853 bydlel Josef Kajetán se svojí rodinou a kde mu to bydlení sehnal váš pradědeček.
naproti přes ulici byl potom Karel Jaromír Erben a kousíček takhle šikmo přes cestu, to už je cukrářství Jana Halíka, takže vaše doména, doména vašeho pradědečka, Tyl nikoho nezajímal. Tyl byl persona non grata v tu chvíli, takže jako, že by nějak mohlo stavět na tom, že byl známou osobou, že ještě nedávno byl poslancem, to tady vůbec nikoho nezajímalo. Naopak, on byl v situaci, kdy musel uživit početnou rodinu, kdy píše přátelům, že neví, jestli, nebo svému nakladateli, že neví, jestli mu pošel další cipr, jestli neumřou hlady. Opravdu ta situace byla zoufalá a v té době ten přístup vlastně vašeho pradědečka. Já myslím, že Tylovi určitě prodloužil život a jeho dětem minimálně některým ten život zachránil. Tak to mám radost. Doteďka vidíme, že vlastně jednak je tady ta krásně malovaná fasáda, ta cukrárna tady vlastně je doteď, opravdu strašně dlouho, ale kouzelné je, že takovýhle krásný domeček mohl být uprostřed města něčím, co bychom nazvali převaděčským doupětem. Nedal si pokoj. Nedal si pokoj, pradědeček si opravdu nedal pokoj. A jako člověk, který v tom revolučním roce 1848 byl tím národním revolucionářem, tak se pustili do pomoci Polákům. Takže on tady vlastně začal, když odcházeli polští revolucionáři po porážce polského povstání do ciziny, tak on přes den provozoval cukrárnu a v noci se stával převaděčem. Jednak tady u něj přespávali, jednak je vodil před nedaleké hranice a vlastně tím revolucionářem zůstal prakticky až do konce svého života. Tak já jsem vždycky říkával, když jsem se dostával s tou totalitní mocí nějakým způsobem do konfliktu, že se ve mně bouří ta chodská krev a ožívá ve mně ten pradědeček, ale tady si teprve vlastně uvědomuji, jak dalece to byl ten krát statečný chlap. Je to statečný chlap? Určitě, bez pochyby. Zajímavé je to propojení vlastně úplně přes cestu jsou lidé, které vlastně určitě vaše rodina znala a to jsou vlastně Bořkové do Halští, kde už to není záležitost vašeho pradědečka, a je to záležitost tatínkova, kde do Halští vlastně přichází do doma Žilic po té, co rozprodají nebo všechny své vlastně statky jako schudlá šlechta a jsou typickým příkladem šlechty, která se naprosto identifikovala s Československou republikou, což nebyli sami, ale patří určitě k těm jedním z nejvýznamnějších. Tři bratři Dohalští, příslušníci starého českého šlechtického rodu, který od poloviny 18. století sídlil v okolí Domažlic. Za války byli všichni tři bratři postupně zatčeni gestapem a vězněni v koncentračních táborech. Když kvete vřes, tu víme, že v číši už jen zbývá poslední jiskra. Dopíme a přes rameno se nám dívá stín. Pak zmodrá les a večer sivý do stydnoucích luk mlhy valí. Verše z této Šrámkovy básně o podzimu často a rád recitoval mezi přáteli Zdeněk Bořek Dohalský, parlamentní zpravodaj prvorepublikových Lidových novin a nejlepší přítel mého otce. Jaké vlastně byly konce životních příběhů bratrů Dohalských? Něco o tom vím, ale podrobnosti neznám. 11 kilometrů od Domažlic stojí v obci Lštění středověká tvrz. Skrývá hned několik tajemství, která se Tomáše Halíka přímo týkají. Její současný majitel, historik, spisovatel a nakladatel Zdeněk Procházka ji koupil v roce 2001. Dobrý den, pane profesore, Procházka. Dobrý den, Tomáš. Vítám vás na tvrzi Lštění. Děkuji. Tak kde to vlastně jsme, pane Procházka? Kde jsme se odstli, co se tady dělo? Ve Lštění, v Čechách máme trojlštění, takže tady to Lštění je vlastně mezi Domažlicama a Kolovčí. No máte tady báječnou atmosféru, museli jste se tady pěkně nadřít, že já znám práce jako na kostele, práce jako na tvrzi, to bude ještě víc. A jakou to má historii? Ta historie je samozřejmě hodně dlouhá, sahá do 13. století, to tady stála kdysi první původní dřevěná tvrz. Přes ten dlouhý výčet těch šlechtických majitelů, vlastně posledními šlechtickými majiteli tady tvrze byli hrabata Dohalští z Dohalic, kteří... Skutečně Dohalští, takhle ano, jsem tušil. No. Vlastnili zámeček tady nedaleko, vlastně přes kopec v Přívozci a tvrz tedy za nich už sloužil hlavně jako hospodářský objekt, jako sýpka.
No a ještě postupně do vyššího patra, to je zase historicky trošku někde jinde. Jestli se můžeme podívat. Pojďme výše. Já jsem připravil dvě knížky, kde vlastně se ty naši předci, protože jak vím, pochází to taky vlastně z Domažlic, že jo, rodem, kde se ty naši předci mohli setkat, a protože na Chodsku v Domažlicích jsou si všichni příbuzní, takže nevím, jestli o tom víte. Moje babička, moje prababička, vaše babička vlastně byly sestry. Skutečně? Opravdu, no, protože na tom Chodsku je to všechno takhle propletený. A mám tady i pár fotek. Aha. Třeba. Tady je paní Filipína Halíková. Jo, jasně, babička. Babička. No já teda Fešande. Tu už si teda Fešanda nepamatuju, tady je dokonce i... Dobře, no. Ale ta, ne, tady věku. Je i vlastně svatební fotka, ten, ještě když si brala dědeček, ano, dědečka Halíka. Cukráře, že jo, do Domažlicích. Já jsem teda do toho domu ještě taky docházel. Tady je, myslím, váš otec za mladá. Ano, samozřejmě, tohle je táta. Tady ještě je, babička je trochu starší. Je. Pracovním, že? Tady jsou právě vlastně jako sestry. Aha. Tady je babička Filipína a moje, teda prababička. Aha. Jako my jsme vlastně takový vzdálený bratranci. My jsme tak vzdálený bratranci, tak to se vůbec neduším. No, tak máme i trošku podobný zájmy, že jo, taky. Přežívá v té rodině nějak tak. Zdeněk Hazdra, který za Tomášem Halíkem na Tvrselštění také přijel, se historií šlechtického rodu Dohalských dlouhodobě zabývá. A ono je vůbec zajímavé sledovat ty osudy rodin, které se v průběhu dějin střetly zde na Domažlicku, ať se jedná o Halíkovi, Zichovi, Jindřicha a celou řadu dalších, Karla a Emila Burianovi a vůbec plejádu tehdejších kulturních a občanských elit. Musím vyzdvihnout krásu a tragičnost osudů především tří bratrů Dohalských, Antonína, Františka a Zdeňka. Zdeněk Bořek Dohalský, přesvědčený demokrat a vlastenec, vybudoval za války vlastní odbojovou skupinu zaměřenou na zpravodajskou činnost. Udržoval spojení mezi špičkami domácího odboje, prezidentem Emilem Háchou a ministerským předsedou Alojzem Eliášem. Jeho bratr, Antonín, byl knězem a svého času také sídelním kanovníkem svatovícké kapituly. Doktor Antonín Bořek Dohalský za účastí zástupců obce Pražské... V roce 1938 podepsal prohlášení české a moravské šlechty o věrnosti republice. Stejné prohlášení podepsal i třetí z bratrů, František. Vystudoval práva a působil jako československý diplomat ve Velké Británii. To byla vlastně dost velká část té české šlechty, která vlastně se dala do služby té první republice a vložila tam prostě to svoje charisma, že zejména v té oblasti diplomatické nebo církevní. A konec konců i ten známý manifest české šlechty, že, který prokázal věrnost republice ve chvíli toho nacistického ohrožení. Ono se nejednalo o velkou část, protože s československým státem v samotném počátku se identifikovala opravdu jenom hrstka šlechticů. Dohalští mezi ně náleželi. A máte něco podrobnějšího o tom jejich konci? Antonín Bořek Dohalský zahynul 3. září 1942 v Osvětimi při pochodu na práci, kde byl utlučen jedním z dozorců. On byl v podstatě odeslán do Osvětimi s jasnou doložkou návrat nežádoucí, takže jeho likvidace nastala 3 měsíce po jeho zatčení. On byl vlastně i možný kandidát na arcibiskupa pražského, že jo? Tomu zatčení došlo 5. června 1942, tedy v době Heydrichiády. A Antonínova cesta směřovala do nám již zmiňované Osvětimi, kde zahynul. Myslím, že je velmi zajímavé také svědectví pozdějšího litoměřického biskupa Štěpána Trochty, který se s Antonínem Bořkem Dohalským v malé pevnosti v Terezíně potkal. Aha. A po válce také na tento okamžik zavzpomínal. Protože měl ovázanou celou hlavu, ptal jsem se ho, co s ním prováděli, a vyslovil jsem mu své politování. Odpověděl: Hec est vera imitatio Christi. To je pravé následování Krista. Byl to šlechtic a jemný člověk. Proto na mě tento jeho výrok hluboce zapůsobil. Před odsunem do Osvětimi mě požádal
o svatou zpověď. To byl tedy osud Antonína Bořka Duhalského a myslím, že neméně dramatický byl i závěr života Zdeňka Bořka Duhalského, jeho mladšího bratra, který byl zatčený bezprostředně po nástupu Reinharda Heydricha do Prahy na podzim 1941. O 7:30 hodině terezínský katrojko vyvedl z Einslu Zdeňka Duhalského a vedl ho na popravu. V této chvíli jsem oba zahlédl. Zdeněk šel statečně, trochu dopředu nachýlený, jak měl ruce vpředu svázané. Popraviště bylo v hlubokém příkopě pod hradbami. Uprostřed údolí byla tři střechou krytá stanoviště, před níž stavili nacističtí vrazi své oběti k odstřelu. Blízko popraviště stála šibenice. Sem byl přiveden i Zdeněk. Hned po popravě se mi podařilo zjistit, že Zdeněk zůstal při popravě úplně klidný, klidně se svlékl, klidně se postavil tváří v tvář katanům. Zdeněk byl zastřelen dvěma ranami do srdce, třetí ránu z revolveru do hlavy dal Rojko až po exekuci. Na katův rozkaz byl mrtvému vylámán zlatý chrup dvěma židy, kteří asistovali při popravách. Po popravě židé odnesli mrtvolu na nosítkách, z nich stékaly potůčky horké krve do umrlčí komory a pak do ghéta k spopelnění. Zdeněk Bořek Duhalský zemřel ve středu 7. února 1945 v 7 hodin 55 minut ráno. Do osvobození Prahy a konce druhé světové války na evropském kontinentu tehdy zbývaly 3 měsíce a 2 dny. Těsně před transportem do Terezína se Zdeněk Bořek Duhalský Jaroslavu Drábkovi svěřil, že z toho nevyjde živý, že tuší, co ho čeká, ale že nikoho ze svých přátel nezradil. Pravý šlechtic. Ano. No moc vám děkuji za tohleto svědectví. Mě samozřejmě rodiče o nich vyprávěli, ale do těch detailů nikdy jsme vlastně nešli. Tyhle ty detaily těch posledních okamžiků jsem neznal. Já si myslím, že vždycky ty poslední okamžiky o člověku něco vypovídají. Takže to vypovídá jistě o nich osobně, o té rodové tradici, ale samozřejmě také o té atmosféře, v které tito lidé žili a ti další přátelé se tím osudem a tím příkladem jistě celoživotně cítili zavázáni. Samozřejmě to jsou zahazující věci, že? Učeníci. Nechám se překvapit, samozřejmě na tomhleto místě to nějak souvisí s Duhalskými, tuším, ale jak, to ještě nevím. Tvrz ale skrývá ještě jedno překvapení. Na návštěvě je tu i Antonín Bořek Duhalský. Narodil se v roce 1944. Prej jsem překvapení. Ahoj. Jeho dědečkem byl František Bořek Duhalský, který jako jediný ze tří zmíněných bratrů nacistické věznění přežil. Přečkal všechny režimy. Což bylo hezký. To jsem teda fakt rád, že si taky mohl vidět kousek dějin rodu, který si ještě se nedotkl tady. To tvrz. Mě tady teďka četli ty popisy konce Antonína a Zdenka, tak jsem si uvědomil, že pořád ještě v hlavách lidí straší, že šlechtici, preláti, ty komunisti do dneška to říkají, spoustu lidí to poliká, že a tady, když jdeme do těch fakt, že tak vidíme, to byli mučedníci za demokracii, za svobodu a prostě ten Antonín jako opravdu křesťansky a kněžsky jako pojímal to své utrpení, to je vlastně světecká postava, že ten Zdeněk je taky obrovský
obrovská hrdiná postava, takže prostě šlechtici a preláti taky stáli teda po boku toho národa velmi, velmi statečně až do prolití krve. Ale tak něco nám ta doba dala, něco jsme se naučili. Rozhodně jsme se naučili líp se ovládat, nepoklonkovat, být rovný v každém případě. Já to měl jednoduchý, že jo, protože mě těžko mohli vzít lopatu a krumpáč, že jo, čímž jsem se živil za bolševika. Antonín Bořek Dohalský nemohl kvůli svému původu za komunistické éry studovat. Vyučil se pokrývačem. Žije v zahradní vilce v areálu zámku v Lysé nad Labem, který jeho rodině kdysi patřil. Na zpáteční cestě se Tomáš Halík zastavuje v Bystřici nad Úhlavou u pomníku Antonína Rytíře Randy, dalšího svého příbuzného. Rytíř a rektor Univerzity Karlovy, profesor Univerzity Karlovy, jeho veličenstva Františka Josefa, skutečný tajný rada a ministr. Takže vždycky jsem četl ty tituly a samozřejmě jsem s velikým obdivem. A potom se později trošku více setkal s touhletou osobou, osobností, která je vlastně zakladatelem české právní vědy. Tak Antonín Rytíř Randa je asi nejslavnější z těch mých příbuzných z našeho rodu, respektive z rodu maminky mé maminky. Ta byla Randová a o něm vím od dětství, protože my jsme bydleli nedaleko Vyšehradu a často jsem stál u jeho hrobu na Vyšehradském hřbitově. Samozřejmě mě zajímají všechny další detaily jeho života. Pane profesore, já mám pro vás nějaký překvapení. Dobrý den, vítejte, to očekávám. Překvapení za překvapením. Já si odložím krabici. Vypadá velmi tajemně. Tadyhle, co si vytáhnu z krabice? A tohle je, prosím, rytířský meč Antonína Rytíře Randy. No to je úžasný. Má jistou historii, protože tam schází čepel u toho. Protože za protektorátu přišli němečtí úředníci a uřízli čepel, aby náhodou někdo nezranil německého vojáka. S velikou úctou se dotýkám tedy tohoto meče mého příbuzného. No. To je krásný, to se dá. Takhle to museli uříznout kvůli tomu, aby někdo nezranil německého vojáka. Kolik mu bylo, když se stal rytířem? Asi kolem 60 let. No vidíte, já jsem se stál rytířem taky v 64. A ono to bylo tak, že rod rytíře Randy jakoby dvakrát vymřel po meči, jo? Protože, nebo ne, je blízek, pardon, blízek, protože profesor Kuliš Randa ve Švýcarsku nemá žádný potomky a vlastně ten titul tím pádem se ztratí ze světa. No. Já taky nemám žádný potomky, po mně taky žádný rytíř tady nezůstane. Někdy to tak chodí. Ale to krásný. Krásný. A ještě mám pro vás jedno překvapení. Tady si můžete podívat na korespondenci s profesorem Masarykem. Aha. Jak vracel rytíři Randovi 200 zlatých, to je zvláštní, že jo? Vaše magnificence, slovutný pane profesore, posílaje s díkem 200 zlatých, oznamuju, že záležitost... Zároveň pak mnohý činím dík za laskavost vašnosti a ochotu, kterou jste mne ve věci ráčil podporovat. V hluboké úctě T.G. Masaryk. Aha.
A víte, čeho se to týkalo? No, nebyla to žádná zásadní akce, ale to vy určitě víte, že profesor Masaryk byl poměrně takový akční člověk a on o sobě říkal, že peníze pro ně nejsou cílem, ale prostředkem. Takže zjevně tenhle ten dluh vzniknul kvůli tomu, že chtěl vykonat nějakou akci. Takže vracel peníze, ale ty... Rektor univerzity, že? Tady už je vaše magnificence. Tak rektor univerzity. Ale vrátil to kvůli tomu, že jakýsi student Flash spáchal sebevraždu v Berlíně na univerzitě, bývalý žák Masarykův, a on mu odkázal 60 tisíc zlatých. Jo, takhle. Takže rázem v tom datumu, v tom 84. roce, Masaryk vracel všechny dluhy. No. Mně to je děsně sympatický, taková perlička tohleto. On, právník, napsal svoji poslední vůli na prázdnou obálku. A je tam napsáno, co mám, to dejte. Pro dětskou nemocnici v Praze 2 a na azyl pro nemocné na plíce v Dobříši. Na plících v Dobříši. To je hezký. No. To je hezký. Takovýhle významný právník. No. Tohle to se nese celým Randovým odkazem nebo tím dílem, že on byl velmi prostej a s takovým jako upřímným srdcem. Jo. To je základní taková myšlenka, z té jeho korespondence se dá vyčíst. Tahle je velice dojemný. No to jste mě moc potěšil. Tomáš Halík se s Karlem Velkoborským podívá i do Muzea Královského hvozdu na expozici věnovanou Antonínu rytíři Randovi. Když profesor Randa se po druhé stal děkanem právnické fakulty, tak pronesl projev. A týkalo se to právě té krize v roce 1873, jaksi příčin té krize. A on tam řekl, že ztráta přirozené slušnosti měla větší destrukční význam na tu situaci, na vznik té krize, než nedostatečné zákonodárství. To zní velmi aktuálně. No právě. A jak to, že právník vlastně povyšuje přirozenou slušnost nad svoje vlastní dílo? Taková ta morální atmosféra, to morální klima je teprve to, v čem ty zákony můžou nějakým způsobem fungovat. Že jestliže prostě není nějaká shoda v těch základních hodnotách a jestliže to nerespektují, tam nejsou ty cnosti, tak potom to samé psané právo jak si tu situaci neřeší, že? Takže tohle to myslím, že proto on měl smysl. Ty postavy předků, s nimiž jsem se mohl nyní hlouběji seznámit, spojovalo je, zdá se mi, jedno. Vášnivě jim záleželo na spravedlnosti a pravdě. Milovat ti budu bližního svého jako sebe samého. I hrozit ti se budu jako sebe, i odporovat mu budu jako sobě samému. Jeho břímě budu cítit, jeho bolestí budu sužován a budu úpět pod bezprávím, které se děje na něm. Doslova tehdy Čapek říká, zdá se mi, že už tu nemám co dělat. Byl bych tu směšnou figurkou, můj svět umřel. Věřil jsem totiž v jakési závazky, v takzvanou čest ve smlouvě a podobné věci. Myslím, že bych se v téhle tlačenici nevyznal. Pro mě vlastně bylo takovým klíčovým, co řekl Patočka, že Rádl byl nejvýznamnějším myslitelem první republiky. A tak jsem samozřejmě také tušil, že jsme nějakým způsobem pokrevně příbuzní. A teďka teprve zjišťuju, že v čem jsme si možná blízcí i názorově a i takovou určitou společenskou rolí. Proč vlastně strávil Emanuel Rádl poslední léta svého života v naprosté izolaci, zavřený v jednom pokoji? Následující zastávka bude v našem putování poslední. Jedná se o Emanuela Rádla, filozofa, který byl příbuzným Tomáše Halíka z otcovy strany.
Jsme v Pišelích, rodišti Emanuela Rádla. Na Rádlově filozofii mě především zaujal ten důraz na opravdovost, pravdivost, přesvědčení, to osobní ručení a to, že člověk vlastně musí se do toho osobně vložit, osobně do toho jít. Takže... Já rovně to pojetí pravdy, že, což je veliká česká hodnota. Takže on vlastně tam zdůrazňuje, že my nemůžeme být majitelé pravdy, my nevlastníme pravdu, ale pravda má nás, pravda se nás zmocňuje. V roce 1935 ho těžká nemoc vyřadila z veřejného života. A náhle, jaksi na vrcholu, kdy byl vlastně světově proslulý a ve světě byl možná známější než u nás, tak se odmlčí, se totálně stáhne. Co vlastně zatím je? Jednou si prý postěžoval, proč sem nepřijde ani ten Šimsa, proč sem nikdo nepřijde. Znáče, že dědeček se tam hned druhý den vypravil a paní Rádlova řekla ne. Je nemocen, vy byste ho rozčiloval. Už to bylo v době, kdy už se, myslím si, 38 nebo 39, to znamená v době, kdy vlastně už se schylovalo vlastně k okupaci a začínal protektorát. To znamená, je tam otázka, nakolik byl vlastně i od toho světa trochu vlastně i uměle izolován, protože vlastně od toho roku 35 bylo jasné, k čemu vše směřuje. S Tomášem Halíkem je tu kromě filozofa Martina Šimsy také Tomáš Herman. Tomáš Herman je odborný historik a filozof, stará se o archiv Emanuela Rádla. Hromádka někde píše, že Rádla se prostě nervově zhroutil. Jak vy vidíte tyhle ty souvislosti té Rádlovy choroby nebo toho odmlčení? Emanuel Rádl byl strašlivě senzitivní člověk. Ten záchvat dvojí, který prožil, tak připomínal všemi příznaky záchvat mrtvice. Každopádně přesnou diagnózu neznáme a znát nikdy nebudeme. Už proto, že ani tehdejší lékaři ji nedokázali určit. Byl to zvláštní stav psychosomatický, řekli bychom dnešním jazykem. Koneckonců v útěše o filozofii píše vlastně o té své chorobě, že a říká, já jsem prodělal těžkou chorobu a já vlastně nevím, co se děje ve světě. Ten spisek je opravdu v tomto smyslu odkazem, poselstvím, který ten Rádl chtěl poslat a nevěděl, jak to dopadne, ta situace, a chtěl, aby působil. A ten akcent na tu ideu teda morálního řádu, který je teda zdrojem nějaké smysluplnosti lidské civilizace, je tam jakýmsi poselstvím toho spisku, který bylo takto promyšleno a rozhodně to není jenom nějaká nostalgická nebo izolovaná nebo dokonce pod vlivem duševní nemoci, jak se je objevuje v literatuře věc. A vidím dalšího přicházejícího. Pane profesore, dovolte mi, abych vám představil pana doktora Vladimíra Rádla, lékař, neurolog a synovec Emanuela Rádla. Ano. Pamětník i těch válečných událostí, už jako mladý dospělý člověk, a určitě vám řekne nějaké další zajímavosti. Já si myslím, že to bylo zhroucení po tom mezinárodním filozofickém kongresu. Já jsem četl v archivu, kdy on sám psal osobní dopisy takzvaným demokratickým prostě filozofům, třeba Russellovi a jiným, a ti nepřijeli. A přijeli spíš takový ty fašizující nebo fašistický. A potom tam byla teda taky jako ta druhá rána, určitě jste četl Válku Čechů s Němci. A tam je ten odstavec prostě, který mně vždycky připadá jak novinová zpráva z roku 38. Nedohodneme-li se s Němcemi, že jo, Němci obsadí Rakousko, obsadí nás, tím bojem proti národním nebo takovým, kterým jsme bojovali proti Němcům, ty budou bojovat proti nám. Prostě tam předpověděl, co se stalo, a teďka to, co předpověděl, se skutečně dělo před jeho očima, že jo. Oni říkali, že nic nevěděl, ale on prostě o tom nemluvil, nebo, a to myslím bylo to jeho zhroucení. A každý z nás, tady včetně mě, jsme hovořili o tom, čím nás ten Rádl inspiroval, čím nám je blízký, tak dovolte, abych i vám položil tuto otázku. Tak z toho množství vlivů zůstává to, že pravdu nemám já, pravdu nemáš ty nebo vy, ale pravda je nad námi, máme jí sloužit a můžeme být jen dobrými nebo špatnými služebníci pravdy. Antonín je můj otec, Anna je moje maminka,
Jaroslav je můj bratr, takže tedy já jsem už poslední teda z ty řady těch pišelských rádů. Pomalinko, no, ale tady prezidentská vlajka, jak ji vidíš vždycky na tím, tak to tady je. Takhle ji vidíme ze zhora. Málo kdy je ze zhora. Mám-li odpověď na otázku, co je takovým spojujícím motivem těch osobností mých předků, o kterých jsme tady hovořili, tak mě napadá, že vlastně všichni mohli ve své době být blízko některým výrazným profilujícím postavám našeho národa, naší kultury i politického života, veřejného života a v mnoha případech jim také velmi účinně pomáhali. Jan Halík pomáhal Josefu Kajetánu, Tylovi možná zachránil jeho život, jeho rodiny. A zase ministr rakouské vlády, rytíř Randa, finančně pomáhal profesoru Tomáši Garriku Masarykovi. Můj otec celoživotně se věnoval té kultuře první republiky, odkazu Karla Čapka a byl spojen s těmi osobnostmi první republiky. A mě zase život dopřál, že jsem směl určitou dobu působit jako poradce tří nezapomenutelných osobností. To byl kardinál Tomášek a pak Jan Pavel II., který mě jmenoval poradcem pro otázky nevěřících a s kterým po léta jsem se pravidelně setkával a mohl s ním hodiny hovořit. A za třetí to byl Václav Havel. S Havlem mě spojovalo hluboké a dlouholeté přátelství. Ticho a lidé proudí ulicí a málo kdo se smál. Nehybný chodník smekl čepici. A ticho spěchá, spěchá dál. To ticho seřazené v průvodu. A někdo tvářím vážnost dal. Jak žízeň hnaná pro vodu. To ticho spěchá, spěchá dál. Smrt Václava Havla mi vlečems připomíná smrt Karla Čapka. V Vánocích 1938, když se na naším národem a Evropou stahovala hrozivá mračna, když se i v našem národě zdvihal mravní kal, který se tak často obracel v našich dějinách právě proti lidem, kteří vyčnívali z řady. Já nevěřím na reinkarnaci. Náš život je jedinečná zkouška bez možnosti nekonečných reparátů. Ale možná je v tom mýtu o převtělování, jako v každém mýtu, kus intuitivní pravdy. Pamatuju si, jak jsem v jedné noci mezi smrtí a pohřbem mého otce s útěšným úsměvem si uvědomil,
kolik z něj nesu v sobě, jeho gesta, barvu hlasu, jeho smysl pro humor, jeho intuici, jak on žije dál ve mně. Biolog nám řekne, že nosíme v sobě geny předchozích generací. Ale jde možná ještě o něco hlubšího. A to jsem si uvědomil hlouběji při těchto putováních. Ty osudy jsou zavazujícím vkladem, jsou jakoby hádankou, řečenou šeptem, nápovědí, co sami nestačili dokončit a co zbývá na nás.